zatančil se sestrou. Ty bys chtěl tancovat? Když půjdeš, budu rád. Tak pojď. Jen na chvilku, jak řekla maminka. Maminka, maminka. Co pak jsi malinka? To se mi posmívá. Tak co? Jsi dospělá? Jsem konfirmovaná z našeho kostela. A jak se jmenuješ, abych ti správně řekl? Sulvej. A teď, jak říkají tobě? Jsem Bergint. A tak. Co zase? Nechce. Co nechce? Nechce mi odemknout. Klíde tě uvázat. Patříš na pochovat. Oh, kapičku pořádky? Ne. A teďka ode mne. No, abys neměl vzpět. Ne. Co pak ty už se mnou nepiješ? Jen si dej. Dobrá. Dám si, když to chceš. Snad nemáš strach, děvče? Někdo se před tebou přece. Víš, od chvíle, co v Linu ukázal včera, si přisíl. Dokážu mnohem více, když se mi zachce. Co jste to? Musíš nám povědět, co všechno dokážeš. Příště. A proč ne hned? Ty umíš čarovat. Věřte, nevěřte, řeknu vám, že taky na krásných koních až v samém povětří jezdívám. Jebe! Dohobla! Pěkně tě prosíme. Proč byste prosili? Všechno si povíme, až jako bouře proletím oblohou. Všichni mi budete ležet pak u nohou. Je padlý na hlavu a taky dobytek. Hejta. Mláš je. Vím, máte na mě vztek. Jen počkej, až my ti stáhneme koši. Zvalkujem záda, jen počkej za chvíli. Ne. Prýrajtuješ mezi mraky. No si jsem chlap a radím ti, věř mi to. A neviditelný plášť přijímáš taky. Stačí mi klobou. A máme to odbyto. Roztočíme to. Pro radost. Jen my dva. Já a ty. Pusti. Proč? Co ti je? Ty jsi tak divoký. I sobě divočí, když přichází léto. Bojím se. Čeho se bojíš? Že jsi pil. Všichni vás skudou zprovodit ze světa jednoho po druhém. S tím bych se spokojil. Co děláte, když trucuje nevěsta? Kde ji máš? Komoře. Nechce mi otevřít. Nemůžeš, Pére, trochu se za mě vzít? S tímhle si musíš Věru sám poradit. Stydíš se za mne, že jsem jak pobude? To není pravda. Je. A je to ostuda, že piju. Piju však ze vzdoru, že jsi mě urazila. Tak pojď. Ne. I kdybych chtěla, mám strach. Koho se bojíš? Nejvíce tatínka. Nech mě na pokoji. Nenechá. Ne, ne. Změním se v trola. Ještě dnes v půl noci, až budeš spát. Budeš si myslet, že někdo z dola jak kočka šustí, až vzbudíš se spola, ale to já ti krev budu srát. Tvou malou sestřičku hned na to sežeru. Protože za noci měním se v příšeru a jako vlkodlak celou tě podrápu. Pojď se mnou tancovat. Teď jsi byl ohavný. Když ti dám bola, pomůžeš? Jdem! Kováři, klid! Ne! Teď si rozhodneme, kdo z toho! Já, anebo Bergint! Ať si to rozhodnej! Ať si spíš vynadaj! Jen pěsti, slova tu nic neznamenají. Tak vidíš, jak si ho blázna tady cení. Je to můj syn. Mám dloužek ke splacení. Dostane výprask, měl by tady být. Tomu je málo holí zaplatit. Kováře ti sápé razbí! Sedít ho z kůže! Ne. Rovnou oběsit. Oběsit. Péra, zkuste to, chlapi, poznáte, jaké mám zuby a drápy. Kde pak je? Pére! Kriste, pane bože, maminko! Tati, ty to je hrůza! Cože? Představte si, že Pérky... Snad ho nezabili. Ano, tamhle, Pérky šílí. S nevěstou, zvíře! Ježíš, stále víš, po nejzrůvnějším srázu zdá se. Tati, jdi tak se nosí prase. Potvora, spadni, pozor, ať se neřítíš. Zavnost nevěsty. Propadá hrdlem svým. Pán Bůh mě potrestej, jestli to dovolí.